Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u druhého dílu z naší epické série, z našeho epického převratu, naší tankové výpravy. A vy si možná říkáte, že už jsem level 11, to jsem nechtěl zmáčknout, už jsem level 11, skoro 12, a říkal jsem si, že trošku udělám něco offscreen, protože jsem chtěl vlastně už mít co nejdřív tu 15 a ukázat vám nějaký pořádný dunk, ale jak tak strajdám v Stormwindu, tak prostě jsem si řekl, že musím zapnout natáčení, protože jsem zjistil, že mě prostě přišla pošta. A to je úplně historicky snad první pošta, co mi kdy přišla. A já prostě nevím, tyjo, vůbec jsem si to ještě nečetl. A já tyjo, vůbec nevím, jak na to mám reagovat, asi teď někam skočím, že fakt někdo sleduje, protože to je fakt úplně super. Tak já to otevřu teda. A píše mi hráč Mickey. Doufám, že to teď čtu správně. A píše mi: zdravím, doufám, že ti to pomůže a díky, že jsi to začal hrát na Twinu, tvůj fanoušek Emikon.cz. Doufám, že teď čtu to jméno správně. Tyjo, a mám 4 bágly a 100 goldů, tyjo, fakt díky moc, já nevím ani co mám, takže dobrý, kopii mám, takže tohle můžu vymazat. Fakt díky moc, já ani nevím, jak na to mám reagovat, tu kopii doufám mám, jo, kopii mám. Fakt díky moc, hrozně moc, ani nevím, tyjo, co tady na to mám říct, protože bugly, tyjo, úplně super prostě. Jo, nasadíme si je hned koň, tak. Tak, OK. Tak, prostě, teď, tak, nasadíme si pěkně bugly. Tak, OK, ještě se nasadíme ten poslední. Tak, a ještě jednou hrozně moc díky za to, protože fakt jo, si toho hrozně moc vážím, první můj dopis, co jsem dostal. Já teďkon doufám, že teda se mě ještě někdo neposlal na Hunterovi, protože tam zatím jsem si poštu dlouho nečet, ale jo, fakt díky moc a za to jsem si říkal, že prostě musím natočit ten let's play a mám teď ty úplně hrozně moc místa v bugu a 100 goldů, za co taky hrozně moc děkuju, ale a teď už se teda vám ukážu, co jsem tady dělal. Ve Westfalu jsem si expil vlastně do nějaký, do té 11, už mám skoro tu 12. Jo, a pak jsem tam vůbec nebyl questy, a když jsem šel do Sentinel Hill, tak jsem tam prostě neměl žádný questy. Oh, laguje mi ta hra, to je špatný. Neměl jsem tam žádný questy, tak jsem se rozhodl, že musím jít asi do Stormwindu a začít nějaký questy si tady splnit, protože fakt jo, teďkon jsem nevěděl vůbec, co mám dělat. Protože jsem tam neměl vůbec žádný questy, jo, už jsem tam všechny splnil. Takže doufám, že aspoň tady mě to povede někam dál, protože jak nevím, co bych dělal. Oh yeah, jo, jo, já mám jít nahoru, OK, tak já jdu nahoru. Ne, tak to není tady. Kruci, já se omlouvám, já za Alianci neumím moc hrát, protože já... Protože já vlastně jsem hrál vždycky doteď za Hordu. No tak tady asi ne. A prostě nevyznám se v tom městě, není to tím, že bych neměl rád Alianci, ale prostě hrál jině za Hordu. Třeba tady ta humanka, to se mi fakt jako líbí, ale ostatní teda si nemusím, třeba, nevím no, ale jako zase nejsem takový ten, že by prostě byl, že by nenáviděl Alianci, to vůbec. Náhodou jako mě Aliance nevadí. Tak ale počkejte, teď tady vidím, že tady mám, jo, tabule, tak se splníme. Questů tabule a já nemám zapnuté stopky, jak jsem byl v té euforii, že mi poslal fanoušek dopis, tak jsem ani neměl zapnutý stopky, tak se je už zapnu. A posíláš mě do Westfalu, že jo? Jo, tady mě posíláš sem. No, já už jsem tam ale párkrát, já už jsem tam byl, víš jednou. No ale počkat, my jsme si nesplnili tenhle quest? No tak musím si tam ho nemít proto. Tenhle díl asi toho moc nenaexpím. Spíš jsem chtěl teda poděkovat tomu jednomu fanouškovi Emikonovi. Doufám, že to říkám správně, hrozně moc ti děkuju. A určitě se budu snažit natáčet tady dál, určitě se tady dočekáte nějakých důků. Tak on mi poslal teda 16, jsou to, víte, úplně super, to jsem přesně potřeboval. Protože já tady na Alianci nemám vůbec nic, jo. Já tady mám, to je vlastně jediná moje postava. Tady, teď se omlouvám, že teda štěká pes. A vy jste ho neslyšeli, já jsem se strašně lekl. Já tady mám
to jsou moje jediný goldy prostě tady, jo. A já tady nemám nic jiného, takže tohle mě strašně pomůže do začátku. Fakt jako díky moc IT bugly, že prostě budu moc mít hodně místa. Takže jo, splníme si questík, já už teda vím, že furt o tom mluvím, ale prostě jsem z toho úplně... Jsem za to hrozně moc rád, doufám, že se teď koukáš. Griffon Keeper, tak Griffon Keeper, jo. Zatím asi kupovat nebudeme. Tak. Takže, máme nějaký další? Nemáme. Nemáme další, tak se musíme vydat ještě sem, já tady celý díl budu jenom hodit, ale to nevadí, vůbec mě to nevadí. Jsem rád, že se díváte druhého dílu epického převratu. Já jinak budu rád, když se tady budou chodit ty dungy, protože s tím já počítám. Protože prostě se těším, akorát předem vám zase upozorňuji, že tank nejsem až tak výborný, jako tanku třeba na ISu 85-kový rajdy, ale prostě nejsem úplně žádný výborný tank, nemám tam ani super equip. Takže prostě, tak no, nevím no. A myslím, že by to mohlo jakž tak šít, protože jako tady na těch levelech je to docela až z začátku jedno. Já nevím, co tady změnilo, co tu dobu, co jsem hrál offscreen, já myslím, že ani možná nic. Jinak dneska jsem natočil další dva díly. Ou, to se seká. Tyjo, seká se mi to a je to z důvodu, že natáčím... Ježíš. Že natáčím vlastně, že se mi prostě Fraps úplně dosral. A natáčím vlastně zvuk z jiného programu a ten komp to asi úplně nezvládá. A asi vidíte, že se mi to laguje. Asi to vidíte. Já, když jsem začal natáčet dneska, ráno, tak se mi to ještě nelagovalo. Takže možná, že budu muset fakt restartovat komp do příště, takže to se omlouvám, že teď to vidíte takový rozsekaný, doufám, že vám to nevadí. Takže jo, 3 minuty. To natáčím víc, ne? Jo, vlastně já jsem ty stopky zapnul až potom. No jo, já si říkal. Tak, splníme si tenhle quest. Vidíte, ty detaily mám opravdu špatný. Ty hry. Complete a dáš mi nějaký další? Výborně. A kam teď, počkej, quest, tak já se kouknu. Storvin City, a kde to mám jako odevzdat? Lochmodan? To si ze mě děláte srandu. Či kde je Lochmodan vůbec? Burning Steps, Westfall, Duskwood, Redridge. Tam ještě nemůžu. Kde je ten Dunmoroč? Počkejte, já se teď omlouvám. Až tady je Lochmodan. Wetlands, Dunmoroč. No tak jak se tam mám asi jako podle vás dostat? To mi teda povězte, prosím vás. Já budu hrozně rád, když mě to povíte. Ale jako mě se tam nechce, a teď je to daleko. No počkat. Jak je to daleko? Ono možná se tam dá nějak dostat, co? Nejezdíte nějaká loď? Tyjo, já tu alianci, já fakt vůbec nevím, jo, prostě u Hordy znám každou loď, každou prostě, tyjo, vzducholoď, každou, já nevím, jakou loď, prostě znám tam všecko, všechny města, kde jsou, jaký vendor, a tady vůbec netuším, no, fakt nevím. Tak nevím, tyjo, já nevím, jestli tam není nějaká loď do toho Lochmodanu, nebo něco. Mě neříkejte, že to je jen takhle. Že tam musím dojít také pěcha? To bych musel jít i přes Burning Steps, ne, myslím. No nic, já pokud tady úspěšně najdu líták, a jakože si ho radši tady dám Flight Master, protože, jo, dobrý. Dobrý, našel jsem ho, protože já to tady fakt vůbec neznám, bez mapy bych byl totálně ztracený Rich. Počkat, dobrý, také jsem se ztratil, jo, dobrý. Kudy mám jít? Pomožte mi, prosím, prosím. Počkat. Jo. Ne, to ne. Přemýšlel jsem, že bych si na aukci koupil mace, teda nějaký jako meč nebo něco. Ale pak mě napadlo, tyjo, co tady dělá tolik lidí? Co tady je? Roguna Trainer, to jste nejste. Hej, tyjo, to je hustý transmog. Oh, ty krás, to se mně líbí. Jo, aha, tady jsou training dummy. Hej, tady je to hustý. Tady jsem nikdy nebyl. Pěkný. No. Tak, jdeme dál. Musíme najít toho lítáka.
To bude pro mě jeden z nejtěžších úkolů dneska. Tak, já myslím, že to... Ne, to je až... Ne, já jdu blbě, že jo? Já jdu blbě. Já musím jít tudy. Je, já se omlouvám, že tady celý díl jenom vám ukazuju, jak to neumím. Ale já jsem vám prostě musel jít ukázat tu poštu prostě, z toho jsem byl fakt nadšený. Fakt díky moc, ještě jednou doufám, že se teďkon koukáš a doufám, že se teďkon nenudíš. Určitě chceme tady s Hunterem založit tu guildu. Protože hrajeme taky zálence, hrajeme Worgeny. A jo, dobře, doufám, že jdu dobře. Já fakt ne, já jdu asi zas blbě, no to je jedno. Že hrajeme ty Worgeny, takže určitě v té guildě bude aj tahat ta moje alianční postava. Určitě. A guildu ještě jsme vůbec nepřemýšleli, ještě jsem se s Hunterem domlouval, jak ji pojmenujeme. Jo, a jo, ono to ty vole, já jsem kreté. Ještě nevíme, jak ji pojmenujeme. Takže když tak, pak až samozřejmě pod tu sérii s Hunterem, nám napište. Kdybyste chtěli tu guildu, kdybyste měli zájem, tak nám napište prostě jméno, jaký by se vám líbilo, ale já se musím domluvit s Hunterem a nechci jako moc jet mimo jeho plán, když se s ním domluvím, takže já až s ním budu v kontaktu, tak se pak domluvíme co a jak. Jo, už ta mapa, to vypadá škaredě. Tak já půjdu tady do toho Pumpkin Farm. Tak, teďka chvilku na lítákovi poletím. A ježiš, něco škrábe. Au, něco mě škrábalo. No, už se to vovku nalaguje tolik, možná jak jsem byl v tom Stormwindu. Já až tam budu, já vám řeknu a budete mít střih. Jsem tady. A co jsem teda ještě chtěl říct, to už nevím. Ale musím jít sem. Takže já tam dojdu, jsou to strašně pomalý tohoto nohy humanský. Vůbec, že to není rychlé, já už jsem zvyklý na to 100% mounta. Ale jsem fakt rád za ty bágly. To je úplně parádní prostě, jo, že taky tam mám úplně pro začátek takovýho místa, ještě 100 goldů, prostě úplně super, já jsem si tady musel nechat tu kopii. Já vím, že o tom furt mluvím, ale prostě pro mě je to poprvý a jsem rád, že se na mě někdo dívá. Momentálně mám teda krásné číslo 111 odběratelů. Doufám, že aspoň třeba do konce prázdny bych mohl dát 105 nebo aj 200, bylo by to super, ale uvidíme, no. Uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jak moc budu taky aktivní od 20. Já vím, že už to říkám v 35 videích, ale od 27. jsem na dovolený. 37. července. Takže to pak nahrávat zase nebudu moc, chvilinku. You have already on that quest. Aha. No, takže dobrý, takže já nevím, co teď mám jít dělat. Return to Argus. Co to je? No já teď opravdu netuším, co mám jít dělat. Ještě jsem nezapomněl ani stopky. Netuším, co mám jít dělat. No nic. Vyexpem si 15 na mimo kameru, protože tuhle sérii chci udělat opravdu jenom pro vás dungeonovou sérii, že vlastně i když bude nějaký dungeon víckrát, tak se ho natočím sám, tak jako ho nebudu natáčet. A ještě jednou teda ukončím tento díl, protože nevím vůbec kam mám jít, co mám dělat, musím to nějak zkouknout, nevím proč už tady nemám žádný questy. Nechápu. Fakt nevím. Potom tu Argus, no to už je Elvin, to už nechceme, my už chceme expit jinde. Nevím, musím to zmrknout. Ještě jednou, díky moc Emikonovi, doufám, že čtu to jeho jméno správně, od jeho z jeho postavy Mickey, nevím. Ještě jednou díky moc, děkuju i ostatním fanouškům, jestli jste tohle video zhlídli, je to takový krátký videjko, doufám, že se vám líbilo, doufám, že vás to nenudilo, že jsem tam jenom chodil a hledal lítáka, šlo hlavně o ty informace, bylo to spíš takový informační a třetí díl už doufám, že budeme level 15 a jdeme si dungeon a budeme jako tank, takže jo, uvidíme se u dalších dílů, čau, sledujte, odebírejte, lajkujte, čau.